Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z Heroes of the Storm, kde se podíváme nejenom na nového hrdinu Zeratula, ale i na novou mapu. Ta se nachází v poušti a je poměrně zajímavá. Má zajímavou mechaniku. Trošku kombinuje už mechaniku z předchozí mapy, ale krapety vylepšuje. Tak, máme, to si představíme postupně, až se začne objevovat ty věci, co máme dělat, ale máme tady Zeratula. Zeratula je hrdina, který se může zneviditelnit, podobně jako Nova. A je to teda slušný řízek, protože dává neskutečný pecky. A my jdeme teda pomoc nahoru, tady pokusíme se zabít Furiana, ale asi... Teď nás asi tady Archanděl zabije, oni zabrali Parchanti. No, tak to se nám nedaří, docela nás tady uzamkli, šmejdi. Musíme se zneviditelnit a zkusíme se tam dostat. Chtěl by se to vyléčit, asi půjdeme zpátky. Možná se půjdeme rovnou portnout na základnu. A nebo ne, to možná přežijeme. On je tady ten Parchant a jde zabrat to dělo. A teď mě dostaneš, mate. Zeratul, on jednak dělá ohromné množství damage. To jako fakt jo. Ale taky je strašný máslo, protože je docela zabijete, když se na něj soustředíte. Ale jaksi když se dostanete do pozice, kdy máte možnost to zabít, to se nám asi povede. Tak. Aspoň jednoho za jednoho, i když to je teda výměna fakt naprd, protože jsem se zavřel už dvakrát, což není vůbec dobrý. To je hodně blbý začátek. Se Zeratulem musíte dělat to, co já teďka nedělám. vás budu učit něco, co sám nedělám, ale je to důležitý za něj. Hlavně se nenechat uníst a vybírat si cíle. Nehrnout se do každé bitvy, protože ne každou bitvu můžete vyhrát. A ne každá bitva je pro vás. Jdeme pryč, tohle nebyla bitva pro mě. Ono by to mělo zpomalit. A já bych se měl zatím zneviditelnit. Fontánku nám zničili Parchanti. A já se asi budu muset portnout zpátky domů. Tohle možná dostaneme. Jo. Ne. Parchant. Já jsem úplně zapomněl, že on tak úplně neumře. Stejně jako Uther, ten taky úplně neumře. Hlavně si nesmíme nechat utéct ten nepřátelský tým v levelech. A jo, to by to chtělo terminovat. Tady pomůžeme Kerrigan v zabírání toho kempu. To je taky důležitý, na to nezapomínat, průběžně si je zabírat ty kempy. Máme nový talent, co pak máme, deal more damage with cloaked, jasně, proč ne.
Tady se pokusíme odkrýt kus map. No, bychom tady mohli udělat trošku damage. K té mechanice na téhle mapě. Jsou tady tři takové chrámy, oltáře, nebo jak tomu chcete říkat. Které... Jsou to v podstatě takový laserový děla. Jsou to v podstatě takový laserový děla, který postupně jakoby prvé musíte obsadit. Oni postupně spawnují tyhle ty tady potvory a vy je musíte porazit. Když je porazíte, ne, tak nezemřete jako já teďka. Když je porazíte, tak máte možnost to dělo nabít. Jo, když stojíte tady v tom kruhu, tak je to označený podle toho, který je to týmu, teďka je to nepřátelský týmu, proto to svítí krásně červeně. A ta věž, jak si můžete všimnout, střílí na naše věže, na naše pevnosti a na naše stavby. Jakmile porazíte všechny ty nepřátelský, tady co spawnuje ty moby, tak to vyšle takovouhle dávku, která je silnější než normální ta střelba. A... Jo, přesně takhle si musíte vybírat ty cíle. Au. Přesně takhle si musíte vybírat ty cíle. V podstatě vyžírat ty polomrtví nepřátele. No, už mají na nás dva levely, což není dobrý vůbec teda, abych pravdu řekl. Pokusíme se možná zabít tohodle, ale on je tady nepřátelský parchant, tak se asi nepokusíme zabít. Ne, to byly kloknutý ty bančí. Aha, tady je nepřátelský parchant. Vedle. A to bych chtělo ale pomoct trochu. Protože já ho sám nesejmu. A... Tak, to se povedlo. Všem pořád tak trochu prohráváme. Tak trochu hodně. Zabijeme Malfuriana, ne, zabijeme tohle parchanta. Tak, výborně. Tomu utečeme a ještě se stíneme určitě portnout zpátky do základny. Oni by měli zvládnout tady hoši, zvlášť Kerrigan, asi s tím poradí krásně. Tak, teď se opět aktivovali ty oltáře. Oni se aktivují náhodně a většinou se aktivují, teda nevím, jestli většinou nebo pokaždý, ale myslím, že pokaždý se aktivují dva ze tří. To znamená, ne všechny tři najednou a je dobrý jich zabrat co nejvíc. Vlastně tahle mechanika je takový spojení těch oltářů z toho Dragonshire a... pirátů. Zapneme ultimátku a to jsme ho byli schopni zabít krásně. Bylo to teda tak. A tohle to. Musíme se teleportovat zpátky, protože zase jsme opravdu před umřením. Ten Zeratul toho moc nevydrží, to je opravdu si vybírat slabší cíle, anebo zraněný cíle. Nesnažte se s ním jít na férovku s někým, už jsme vyléčený. A opravdu musíme začít tady hrát trochu ty objectives. Dobrý, jak to zvládla Vala. Vala to zvládla, tak teda. Zabereme tady ten kemp aspoň. Pojď mi pomoct, Kerrigan. Tak. Opravdu bychom měli zabít co nejvíc těch kempů. Toho bosse zabijeme. Tak. Au.
Teď na mě tady určitě vyjede nepřátelský Zeratul. Ne. A kde je náš zbytek týmu? Proč tam není zbytek týmu? Proč nám nepomáhal? Teď nám vyžerou bose. To je prostě parádní. Když jdete na bose takhle, tak na něj jděte všichni. Nechoďte jenom půlka týmu. Jo. 2, 3. Jděte všichni, protože když půjdete 2, 3, tak si vás takhle vyčíhne nepřátelský tým, sejme vás a toho bose vám vyžerou. A vy pak musíte odolávat jak nepřátelům, tak tomu bossovi, což je docela špatný a hodně vás to zbrzdí a ne-li to zvrátí trochu ty poměry sil. Au, pryč. Tak jo, pojďme zabít. A když náhodou se vám to takhle stane, že vám ho vyžerou, že prostě od toho bose přijdete, tak opravdu se snažte ho zabít co nejrychleji. Kde je zbytek týmu? Au. Oni už na nás mají 2 levely, takže ten rozdíl je trochu znát. A to Hrajnora bych možná ještě dostal, zvlášť když jsem si docela blbě vyplejtval tu ultimátku. Ale tohle to vypadá docela bledě s náma. Tohle vypadá s náma hodně bledě, protože tady jde ještě ten Mercenary Camp a my jsme jim vlastně ještě nezničili ani tu první lineu pořádně. Teď musíme zabrat, no. Musíme je pořádně zničit, ubránit se a pušnout zpátky. Nabrat nějaký XPčka a trošku se zmátořit. Není to úplně nemožný se ještě dostat z téhle pozice. Ale bude to vyžadovat veškerou naší koncentraci. Máme. Musíme zabít všechno, co nám tady stojí. Rychle pryč, rychle od něho pryč. On vybuchuje. Šmej. Co je aktivní, nic není aktivní. Zabijeme tady ty parchanty. Teď potřebujeme hlavně teda zkušenosti. Takže zabít co nejvíce creepů, co nejvíce všeho, co můžeme najít. A držet se pohromadě, to je důležitý, držet se co nejvíc pohromadě, to jde. Abychom nalákej jevalo, hezky ho nalákej, toho parchant, tady je taky parchant. Na, kurník šopa, oni spustili ultimátky a já samozřejmě taky, ale opět výtečně mimo. A ono by bylo dobrý se spíš vyvarovat těm soubojům teďka, který jsou vyrovnaný v podstatě, jo? Který jsou 5-5, nebo chtěl by to spíš vyhledávat souboje, kde máme jasnou převahu, anebo se jim úplně vyvarovat. Ale to nebude moc možný asi, protože si nás vyloženě vyhledávají. Na killy na tom nejsme úplně tak rozdílně, ale líp pušujou ty portály, ty chrámy. To opravdu jim jde líp než nám a proto taky vítězí. Zkusíme zabít tohle? Neskusíme. Tam jich je moc, tam bych okamžitě zase umřel. A to není dobrý. Zemři, parchante. Nezemřel. Vala už nehraje, koukám. Hraje, dobrý, tak aspoň něco. Jsem vyléčený, skoro. To už dojde. Tady tyhle parchanty musíme zabít všechny. Ty katapulty. Rychle zapé. Všechny pozabíme. Ne. Jo, ještě druhýho.
Na. Cipni. Ultimátku na tebe. Ne, zase mě honí. A. Sakra. Dobrý no. Aspoň jsem ho zabil. Ne. Tady na té mapě jsou ty objectives asi úplně nejdůležitější. Jedny z nejdůležitějších ze všech těch map. Jo. Vidíte to, že i když jsme ty týmy měli víceméně vyrovnaný, byly o trošku lepší, jasně to uznávám. Prostě dávali si nás víc v těch soubojích, ale hlavně díky tomu, že měli prostě náskok ty dva levely většinu hry, tak si nás dávali v soubojích 5-5 poměrně snadno, nebo v těch vyrovnaných soubojích, ale hlavně prostě zvítězili díky tomu, že lépe plněli objectives, ty úkoly, lépe zabírali chrámy a tím nám rozstříleli veškerou obranu. Takže to je v podstatě všechno, co se k tomu dá říct. Zeratul. Zeratul je hodně dobrá postava. Hodně dobrá postava. On je hodnocený, mám takový pocit, když se podíváme na ty heroes, tak on je hodnocený jako hard, jako těžký. On je poměrně těžký v tom smyslu, že s tím musíte opatrně takticky vyčkávat, útočit na, jak jsem říkal, jenom určitý cíle, nehrnout se jak třeba Diablo nebo Stitches nebo nějaký jiný tank, nějaký ten melee warrior do bitev, do úplně ty bitevní vřavy, ale spíš tak postávat na okraji a pak si někoho vyčínout a naložit mu, ale dává neskutečnou damage, dává ohromnou damage a dost často se stává, jakmile se na vás zaměří, tak jste v hodně velký brindě. Takže Zeratul je dost drsná postava a možná trošku overpowered, nevím. Zdá se mi, že oproti některým jiným asasinům je trošku až moc silný, ale to už záleží na každém, jak to vidí. Každopádně tohle bylo asi všechno z tohle videa s Heroes of the Storm a se Zeratulem, víc už se toho sem asi nevejde. A tak nějak jsem řekl, co jsem chtěl. Příště, nevím koho příště uděláme z téhle rotace, už možná nikoho. Těším se poměrně na tady Lost Vikings, protože jestli jste jako já kdysi hráli tuhletu šílenou logickou hru, logickou, jako plošinovka, trochu logická, hádanky tam byly, tak jistě si je rádi zkusíte, jsem zvědavý vůbec, jak se hrajou tyhle tři parchandi. A možná bychom se mohli podívat, nevím, no záleží, kdo bude v rotaci, nikoho teďka ani úplně nehodlám kupovat, takže buď to Vikingy, který koukám slevnili, stály 15 000 letáků, teď už jsou za 10, anebo někoho, kdo bude v následující rotaci. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Heroes of the Storm a my se zase uvidíme příště. Tak čau.